Rokový dopoledne. Přesně tak, startuje rokový dopoledne, máme něco málo po 9. hodině, je středa, to znamená, že je tady hvězdný host, dneska kapela Niakara. Pro někoho, kdo ještě není zasvěcen do toho, o jaký projekt se jedná, tak je tady legendární Zdeněk Kup, basák, který asi nejvíce zazářil v kapele Arakain, ale já si ho pamatuju ještě ze Železné neděle. A ještě z historie, dávno kdysi, ale samozřejmě, takže my tě zdravíme, Zdenku, přejeme hezký ráno. Ahoj, děkuji za pozvání. A samozřejmě i další člen kapely Niakara, Martin, kytarista, který je tam čerstvě, tak toho zdravíme taky. Jo, taky zdravím. No a my tady máme, než se rozpovídáme jako mezi sebou, tak vždycky tady Zuzka má takovou jednu první otázku, právo první otázky, většinou je teda taková netradiční a uvede naše hosty do rozpaku, tak jsme zvědaví, co si připravila na dnešek, Zuzko, tak se ptej. Moje otázka je, jestli jste pivaři. Tak to se nemusíš vůbec ptát, jako to o mě každej ví, že já jsem patriot jisté české značky a myslím si, že kdo mě zná, tak nemusím dělat tady reklamu a všichni ví, že já jsem obrovský pivař. A Martin? Martin to má jak? Já jsem taky pivař, ale zase radši ochutnávám, než tady zde. Já si, a to musím potvrdit, já si pamatuju, že kdysi dávno jsme s Arakainem hráli nějaký koncert, to už je možná tak 10 let, možná 12 let, a všichni se tam rozčilovali, bylo to na nějakých pivovarských slavnostech, a všichni se tam, já tě vidím, já si o tom musím vzpomenout, jako tam se rozčilovali, řešili se technické věci, bedňáci, tahat na pódiu, tohle, a jedinej Zdenda tam řešil, že je na pivovarských slavnostech a dostal tam plechovku piva, ještě nějakýho prostě cizího. A rozčiloval se tam, říkal, já jsem na pivních slavnostech a piju tady takovýhle shit, jako, jo, všichni tam řešili bedny, šňury, kapely. A Zdenda řešil tohleto, prostě, zásadní skupina. Prostě problém no. Při hraní tam. To je jako k tomu hraní, bez toho to nejde, že jo. Takže to mohu potvrdit pivař tělem i duší. Tak to je super, to jsme rádi, protože tady máš přívržence, protože Zuzka ta je přímo na to zaměřená a vždy nás informuje o tom, kde jaký pivo je dobrý a tak dál, takže klidně jí sleduj na Instagramu a něco se dozvíš možná. Dobrý, tak jo, dík. Tak jo, super, budeme se těšit na rozhovor a teď si pojďme dát první písničku, dáme si Black Sabbath. Rock Radio. Hvězdný host Rock Radio. Přesně tak, hvězdný host Rock Rádia dneska při středě kapela Niakara, konkrétně Zdeněk Kup a Martin Pavlíček. Tak vás tady zdravím ještě jednou pro všechny, kteří se teď naloudovali. A my samozřejmě se budeme bavit o kapele Niakara, ale taky, co tomu předcházelo. A není určitě potřeba fanouškům a posluchačům Rock Rádia představovat a zasvěcovat okolnosti, které se týkají právě tady Zdeňka, to znamená odchod z kapely Arakain. Zdeňku, proč ty ses na to vykašlal, nebo proč jsi vlastně skončil a odešel? Hele, to je na několik hodin povídání, ale já nechci se v tom moc pitvat. Já jsem to, když jsem odcházel, tak jsem to okomentoval jednou větou, já už tady nejsem rád. Ať si každý o tom myslí, co chce, domyslí, nedomyslí, zkrátka už jsem tam nebyl rád. A chtěl jsem se v podstatě úplně na muziku vykašlat. No právě, protože já jsem měl pocit, jestli to nebylo zklamání jako obecně z celého hudebního biznisu, nebo tě k tomu právě dohnali okolnosti třeba v rámci kapely, že ses na to úplně vykašlal, že jsi jako byl, jako, že jsi neměl chuť pokračovat. Ale od každého kousek, jo, od každého kousek samozřejmě člověk je opotřebovaný, strávíš x set, možná tisíc hodin v dodávce, čekání v šatně, což mě už strašně unavovalo, byl jsem fakt jako unavený z toho ze všeho a navíc v kapele to jsem taky nebyl spokojen, takže ono se to sečetlo a řekl jsem, že už zkrátka s tím seknu. Bylo to impulzivní rozhodnutí, jakože třeba si bouchnul s tou, si řekl a jdu, anebo bylo to na základě něco určitý takový věci jedný, který fakt tady nechci. Ne, no, to nikdo nechce po tobě. Jo, ale pak ještě jsem si, já jsem totiž ještě chtěl si zahrát na výročním koncertě. Mm-hmm. Ale pak přišla taková událost, která zkrátka už jsem řekl, že už zkrátka ne.
Takže jsem to zabalil vlastně půl roku před. Pak mě samozřejmě, jako mrzelo mě to, že jsem se, mohl jsem se rozloučit jako důstojněji, ale já jsem taková horká hlava, jo, takže já jsem takový Don Quixote a řekl jsem si, že si zkrátka nenechám kálet na hlavu. Takže takhle asi. A bylo v období tvýho působení v Arakainu někdy podobný období, kdy se třeba na to fakt chtěl taky vykašlat a ještě si si řekl, že budeš pokračovat? Jo, bylo určitě, bylo, jako, jo. No, protože to už potom je tak jako ponorka, že jo. Jako už lidi jsou spolu 40 let a samozřejmě ty vztahy nemůžou být úplně jako, že spolu budeme jít na dovolenou, že jo. Takže byly takový, ale vždycky jako převládlo spíš to racionálno, nad těma emocema, takže jsem ještě jako jel dál. No. A ty ses teda na to vykašlal, prodal si cajk, jako jo, začal si okopávat zahrádku, vymaloval si doma barák. No, tak začal jsem dělat na domečku, kde teď bydlím v jižních Čechách a už jsem se do toho nechtěl nikdy pouštět. Nepočítal jsi s tím, že bys ne, někdy vůbec, fakt vůbec, muziku ne? Vůbec. No, tak to je zajímavý, protože vznikla teda kapela Niakara, která si myslím, že zní velice dobře a překvapivě dobře. Děkujeme. Tak to by mě samozřejmě zajímalo, jak ses k tomu dostal a jaký impuls tomu ved, ale to si řekneme až po písnice, protože musíme posluchačům nejprve představit vůbec, o co jde, že jo, aby měli představu, o čem se tady bavíme. Takže pojďme k první ukázce kapely Niakara a to bude píseň Kruhy v obilí. Jdeme na to. Hvězdný host Rock Rádia. Hvězdný host Rock Rádia, kapela Niakara, od který jsme právě teď slyšeli ukázku skladby Kruhy v obilí, což je nová záležitost. Je to nová záležitost nebo vytáhlá někde z historie? Tohle je vytáhlá záležitost, která vyšla už na desce Arakainu, nicméně ta skladba se nikdy nehrála naživo a myslím si, že spousta lidí vůbec nezná a mně to bylo líto, tak jsme ji přetočili. Ale já znám diskografii Arakainu a Kruhy v obilí tam nikde nejsou. To se jmenuje jinak teda. Jmenuje se to takhle, úplně stejně. Fakt, jo? Jo, a je to Martin je větší znalec než já, z jaký to nevíš, viď? Já myslím, že Arakadabra, ne? Jo, to je možný. Jo, předposlední deska asi, bych řekl. A my jsme teda se bavili o tom, že seš doma, maluješ, staráš se o zahrádku a něco se stalo, co tě donutilo dát dohromady kapelu Niakara. Co to bylo? Stalo se to, že můj současný kytarista Petr Voháňka mi zavolal nebo napsal, že schání basistu do jeho party Dirty Game. Tak jsem mu řekl, že už jako sorry, že už jako jsem skončil s muzikou, nicméně, že ať mi pošli nějaký nahrávky a v podstatě jsem ho přesvědčil, protože oni měli všechno v angličtině. Já jsem ho přesvědčil, že v Česku v angličtině moc, myslím, že ne. Tak jsem ho přesvědčil, napsal jsem jim asi 2 nebo 3 texty a on mezi tím s mým současným nebo s naším současným zpěvákem Májem Petraněnem mi udělal jakou srandu, natočili pecku Černý koně v angličtině a poslali mi to a já jsem si řekl, ale to nezní vůbec jako blbě, tak se mi to rozleželo v hlavě, říkám, jako napsal jsem hromadu muziky, která by vlastně umřela. Tak jsem se rozhodl, nejdřív jsem teda zavolal Májovi, jestli se mnou půjde do projektu, ten souhlasil, takže měl jsem zpěváka, což je základ, jo. A Petra jsem potom přesvědčil taky u Hánku, protože ten se jede furt jako svoje Dirty Game, ale a původně měl hrát se mnou i bubeník, taky z Dirty Game, ale ten to potom nějak vzdal a mezi tím se mi ozval Pavel Kubát, bývalý bubeník od Rootu, hroznej srdcář, že by se mnou strašně rád dělal. Tak jsem měl základ a pak jsme hledali gitaristu a tohohle pána vedle mě mi doporučil Petru Háňka, že se znají a že je šikovnej. A já jsem si poslech nějaký jeho věci, nahrál nějaký sola a myslím si, že jsem zvolil výborně. Takže žádný konkurs neprobíhal, prostě všechno to bylo takovou své pomocí, dá se říct. To bylo všechno, jako musel být připraven. A ty jsi musel zpátky nakoupit všechno aparaturu, nebo ti něco zbylo ještě?
No, v podstatě jsem musel všechno nakoupit, včetně, zbyla mi jedna basa, všechny ostatní jsem prodal, včetně inýrů, aparatury, takže teďko zase zpětně to nějak dokupuju a uvidíme, no, jak to bude vypadat. No a když se teda bavíme o tvorbě Niakary, protože teď jsme se teda bavili o tom, že je to vytahlá píseň z tvorby Arakainu, tak vy pracujete na něčem novým, jako, nebo jak to vlastně kombinujete? Hele, tenhle ten celý projekt, jako jeho filozofie je to, že vlastně se budou hrát věci, které jsem napsal pro Arakain. Proto se to jmenuje tak, jak se to jmenuje, jo? Jasně, no. A jako někdo samozřejmě si řekne, a je zase další revival, ale jako revival já si představuju něco jiného. Já hraju jenom vlastně svoje písničky. Nicméně děláme na nových věcech, máme rozpracované asi 3 věci, které asi, jako nechci dělat CDčko, jo. Já si myslím, že jsou to vyhozené peníze, Takže maximálně uděláme nějaký maxi single nebo mini CD, nebo jak se to jmenuje, třeba 4-5 věcí, který bychom teď během jara chtěli udělat, ale furt ten základ repertoáru playlistu bude zkrátka věci, který jsem napsal pro Arakain. Dobře, budeme si o tom povídat i za chvíli, takže zůstaňte s námi dneska, jak jsem říkal, hostem kapela Niakara a už za chvíli se dozvíme další věci ohledně téhletý kapely nebo tohohle projektu, tak si na to počkejte. Hvězdný host Rock Rádia. Kapela Niakara, hvězdným hostem Rock Rádia dnes ve středu mezi 9. a 10. tak jak jsme zvyklí, Zdeněk a Martin. My jsme se Zdeňkem bavili, jako teďko necháme trošku odpočívat, bylo toho na něj hodně a budeme se tady bavit s Martinem. Já se chci jenom zeptat, jsme se bavili o té tvorbě, jak moc třeba do budoucna, jestli jste o tom se Zdeňkem mluvili, se chce Niakara odpoutat od té staré tvorby toho Arakainu, jestli opravdu chcete jít jako svojí cestou, nebo budete stavět i vzhledem tomu názvu na těch základech, které byly položeny v Arakainu? No, to je taky dotaz na Zdeňka, ale samozřejmě jsme se o tom bavili a vize je taková, že určitě se nové písničky dělat budou, ale zároveň se zachovají i ty staré, protože kvůli tomu to vlastně vzniklo a je škoda právě, jak jsme říkali, že se vybrali písničky, které se třeba nikdy nehrály na koncertech Arakainu, tak takový písničky si vybrali a asi by tam měli i zůstat, jo. Neříkám, že budu tvořit třeba většinu toho programu, ale určitě tam zůstanou, no. A jak vy spolu tvoříte? Ty něco Zdeňkovi nadhodíš a... Já jsem ještě nenadhodil, ale chystám se nadhodit. Máš, jo? Máš zásobě něco? Něco chystám, Petr teďka dělá novou věc, Zdeněk tam má, myslím, 2 nové věci, takže něco v brzký době určitě vznikne, no. A když jsi slyšel tu verzi v té angličtině, tak ta je velice povedená. My si to nakonec za chvíli pustíme, jo? Pustíme si teda ty zmíněný černý koně pod názvem Over the Rainbow. A když jsi to slyšel v té angličtině, není tam jako potenciál třeba to někam, nebo nahrát třeba i nějaký další věci v angličtině, protože ono to fakt zní teda jako luxusně. Že bychom udělali album Trash 2. Ne, to si myslím, že asi nehrozí tohleto a nějaký zahraniční ambice asi taky ne, že asi tam... Zůstanete doma tady. No, že to bude asi jistější. A tahle ta píseň teda v té angličtině, to je spíš jenom takovej výstřelek, jakože nic teda jiného se dalšího dělat nebude v angličtině. Zdeňku, co ty myslíš? Neplánujeme to. Jako víme, že jako Májo je schopen zpívat anglicky, umí anglicky, že by to asi... Bylo, dobře by to asi znělo, ale nevím, no. Ale nikdy neříkej nikdy. Já se právě snažím lidi navnadit a naladit na to, co přijde, protože my si za chvilku v té angličtině poslechneme. Jasně. Tak aby sami jako si udělali obrázek o tom, jak ta píseň ještě za mě, samozřejmě v češtině je to super, ale jak ještě jako
se dostala do jiný dimenze, jo? Protože si myslím, že je to opravdu konkurenceschopný, co se týká zahraniční tvorby. Že i to máte dobře vyprodukovaný, zpracovaný, jsou tam nějaký novinky navíc, jako v, co se týká zvuku. To jo, jo, tohle to má na starost právě ten druhý, který se náš Petr Vánka, ten se v tom vyžívá v těch aranžích. Někdy ho musíme až krotit, jo, protože má moc stop a moc možností, ale jako je šikovný na tohle, no. Takže bychom si to šli pustit teda, aby jsme posluchačům ukázali, jak zníte světově. No, určitě. Aby oni, aby i všichni ostatní věděli, že i my tady v Hošticích jsme světoví. Jasně. Tak jdeme na to. Černý koně, který určitě všichni dobře znají v podání kapely Arakain, tak teď si je dáme v podání Niakary pod názvem Over the Rainbow. Hvězdný host Rock Rádia. Vězního Strokrádia kapela Niakara, před chvílí jsme slyšeli Černý koně, původně od Arakainu, samozřejmě pod skladatelskou taktovkou Zdeňka Kuba, který si přetáhl i do svojí kapely a v angličtině se jmenuje Over the Rainbow, což asi všichni poznali. Nicméně, když jsme u těch koncertů, jak to vypadá jako koncertně s kapelou Niakara, jak je to strašně těžký, jako ty samozřejmě seš velký jméno a vnímáš třeba, že ti to nějak pomáhá jako v těch koncertech, nebo začínáš úplně od nuly jako od píky? Hele, já si myslím, že to jméno určitě pomáhá, protože já si myslím, že kdybych měl udělat novou kapelu, kterou bychom chtěli zkrátka někde prodat, nebo nějak, tak bychom neměli šanci. Jo. Já to říkám úplně neskromně a já bych to ani do toho nešel. Jo, protože dělat dneska novou kapelu, to je běh na 5 let a to já vůbec nevím, jestli tady ještě budu, že? To budeš, vypadáš dobře. Děkuju. A jako koncerty se chystají, nebude jich 50, protože samozřejmě ani já bych nechtěl tolik jezdit, protože už jsem unavený, starý pán, a chci se tím bavit. A druhá věc je, že ještě pořadatelé to pořádně neznají. Takže máme na léto asi 10 koncertů, teď na jaře asi 5 nebo 6 a podzim ještě řešíme. My se vlastně můžeme zeptat tady Martina, protože ty funguješ ještě v nějaký jiný kapele než kapele Niakara. No, těch projektů je ještě víc. Tak ale nám může říct, jak to funguje, že jo? Když něco děláš novýho a nejsou tam známý jména, jak se domlouvají kšefty, jak to dneska funguje? Velmi těžce. Velmi těžce. A velmi draze. Takže to, nevím, jestli to vůbec můžu říkat, prostě to, co se nezaplatí, tak není, jo. Samozřejmě nemyslím nějaký koncerty někde po klubech na výměnu třeba s jinou kapelou, ale když si člověk chce zahrát na festivalu a nemá to jméno, tak je téměř nemožný se tam dostat. No, tak jsme to slyšeli z druhé strany, Denku, tady. No, tak já si toho jsem vědom, jo, že to bohužel dneska tak ten biznis je tak zvrácený, musím takhle říct, jako mně se to nelíbí samozřejmě, jako ale velký festivaly jsou pomalu živý z těch malých kapel, který si tam zaplatí zkrátka nějaký čas a jako nelíbí se mi to, jsem proti tomu. No jo, taková je doba. Nicméně, co se týká koncertu Niakary, tak jak je tam ten setlist jako sestavovaný? Zatím teda je tam asi spousta věcí z toho Arakainu, že jo? A postupně to budete omezovat a nahrazovat těma novějšíma věcma, jako jo? Nebo jak dlouho, jaký máte set dlouhý? Máme set dlouhý asi normálně koncertní, asi 15 pecek. Máme tam v podstatě jednu tu novinku, která nevyšla nikdy na žádném albu Arakainu. Nicméně byla pro ně složená původně, ale natočila se, ale nevydala se. To je Zlatá generace. Zlatá generace. Tak tu jsme si vzali jako naší vlastní. A teďko uděláme pár těch nových věcí. Neříkám, že všechny budeme hrát. Musíme s tím být spokojený. Jako jenom za každou cenu, aby jsme dali novinku, s tím jako já nesouhlasím. Já si myslím, že i když je něco novýho, tak ještě neznamená, že to je lepší než to starý. Jo, takže, mě to povídej. Jo, jasně. Takže natočíme, zhodnotíme, dáme poslechnout lidem. Určitě to jako dáme na Spotify, aby to
aby se to hrálo, to jako jo, a potom možná časem zařadíme do playlistu, ale rozhodně ne, hned všechny novinky dáme do playlistu. Ty už jsi si poslední věci vlastně po odchodu Aleše Brichty i textoval. Ano. Pokračuješ tom dál, nebo dáváš i možnost zase? Já bych jim dal možnost, ale on to nikdo nechce dělat, že? Ne, tak mě to baví, já jsem se v tom docela jako zhlídnul, bohužel už moc teďko třeba mám takovou deformaci profesionální nebo poloprofesionální, že když slyším v rádiu český kapely, tak mám někdy tendenci vystoupit z auta za jízdy, jo, protože to je, co dneska se pouští za zvěrstva, nečesky, důrazy na druhou dobu, no, natahovaný slabiky, úplně zní to jak nějaká romština, nebo já nevím, ale mongolština. Kde není nabídka, není poptávka. No, jasně, ale... Nebo obráceně. Takže já se snažím, když třeba mám nějakou myšlenku, a chci ji tam dostat, tak ne za každou cenu, abych jako jí vohybal tu češtinu, ale tak myslím zkrátka nějaký jiný výraz, aby to znělo jako když člověk mluví. No ale zase dneska, když to vemeš, třeba se samozřejmě mluví úplně jinak než před 30 lety, protože ten slang a obecně celkově... Dobře, to... Zlatá generace zrovna třeba, nebo mladá generace dneska, tak ty mluví úplně jinak, že jo? Tomu já se nebráním, občas samozřejmě si člověk jako tomu nevyhne, aby to bylo jakože vlastně nesprávně, jo, ale nesmí se na tom stavět jako celý text. No, my si to konec konců za chvíli poslechneme, protože si zlatou generaci dáme, takže zůstaňte s námi a s kapelou Niakare si budeme povídat zase za chvíli. Hvězdný host Rock Rádia. Hvězdný host Rock Rádia, kapela Niakara dneska při středě, konkrétně Zdenda Kup a Martin Pavlíček. Chlapci, vy jste měli v říjnu takový koncert velký. Co to vlastně bylo? Vy jste měli takový jako úvod, takový antré do světa show businessu. To bylo takový, aby jsme se trošku jako ukázali, tak jsme si pronajali klub Futurum, pozvali jsme pár hostů, udělali jsme docela nákladný promo a myslím si, že ten koncert jako poved, že to bylo, že spousta lidí jako konečně zjistilo, co my jsme zač a co, jestli teda má cenu ještě na nás někdy jít. Myslím, že to bylo pěkný, dokonce jsme se po více jak 20 letech sešli s Alešem Brichtou. No to jsem se chtěl zeptat. Kde tam jako otevřeně nepanovalo velké přátelství, nicméně jsem zahodil všechny spory za hlavu a sebral jsem všechnu odvahu a zavolal jsem mu, jestli by si s námi nezaspíval jednu pecku. A on byl pro? Kupodivu jo, kupodivu mě neposlal do hajzlu. Ty jsi to nečekal, jo? Nečekal, byl pro, byl... velmi vstřícný a myslím si, že nám pomohl tím hlavně, jako co se týče, že spousta lidí se tam přišlo podívat i kvůli němu, čímž mu jako tímto děkuji. A máme v plánu udělat ještě i nějaký společný koncerty s jeho kapelou, ale to je fakt ve fázi úplně plánování. Myslím si, že by se tohleto spojení lidem mohlo líbit. A promluvili jste si tam třeba jen tak mimochodem o nějakých věcech, nebo tak třeba brouzdali jste do historie, nebo jste hele, se na to vykašlali? Ale to zase na to nebylo moc času, abych ti řekl pravdu, no. Jo. Takže on už, jak to říct, on je takový jako salámista už trošku, jo. V dobrém slova smyslu, že to nechává jako na managingu, samozřejmě on má poslední slovo, to jako jo, ale že on jako už nic nehrotí, no. Takže takhle asi. Takže po minulosti jsme se určitě nebavili, jako ani on, ani já, myslím si, že se v tom nechceme hrabat. My když tady posloucháme ty věci, které byly složené pro Arakain, nebo dokonce i Arakain hrál a jsou nově udělaný a přispívaný, tak váš nový zpěvák Majo, si říkal? Majo Petranin. Majo, tak je hodně podobný výrazu Honzovi Toužímskýmu, ale ano. Teď mě napadá, kdyby to zaspíval třeba Aleš jako host třeba a některé ty věci přespíval, jo, jak by to znělo teda? Neuvažujete
uvažovali jste tam o nějaký spolupráci třeba v tomhle smyslu, že by studiově se podílel na nějaký sloka třeba? To zatím teda bych řekl pravdu ne, ale nicméně, když si na to narazil, tak spousta lidí nám řekla, vlastně nebo spíš jemu, Májovi, že když zpívá Alešovi věci, že mu je strašně podobný a že mu to hrozně sedí. Což jsem docela překvapen, no, protože on je spíš ty právě jako Honza Toužimský, ale jemu ty Alešovky fakt sedějí. A co Aleš teda si vybral za písničky? Co jste tam zpívali? Co jste hráli? My jsme nějak společně se domluvili, že dáme pecku, která se jmenuje Jen jednou, to je takový bluesík, a který jako... On má tam výborný výraz a zaspíval to, myslím, velmi dobře. Takže jenom jednu píseň. Zatím jenom jednu. No. A natáčeli jste to nějak? Bude z toho nějaký záznam? Nebo nic? No asi ani nevím. Martin kroutí hlavou. Tak... Nějaký kvalitní záznamy z telefonu? Ne, my jsme ani neměli odvahu možná první koncert si natočit. Jo, to byl vlastně první, že? No, předtím jsme hráli akorát na jednom festivalu. Jo, předtím jsme hráli na festivalu v Sadský, to bylo úplně jako premiéra a tohle byla premiéra jako koncertní, no, takže samozřejmě tam byly ještě nějaký takový chybičky, ale jako to k tomu patří, ale nějak netočili jsme to, no. A když se teda bavíme o tom, co kapelu čeká, tak jaký vlastně vy s ní máte plány obecně, jako... Bude to jenom taková záležitost, že si budete zahrát starý písně, nebo třeba jsou tam i nějaký ambice, jako když už jste se do toho pustili, to utáhnout někam vejš? Takhle, já to řeknu úplně natvrdo. Já jsem profesionál, takže já čekám, že mě to zase začne trošku jako živit. Jo. No. Ale ne tak, abych jezdil se koncertů za rok. Jo. Fakt jenom tak jako na pohodu. Já nepotřebuji vydělávat miliony, ale potřebuji zkrátka nějak žít a potřebuji zaplatit kapelu, protože jsou to kvalitní hráči a nebudou jezdit jen tak jako za párek, jo. Takže od toho se odvíjí i samozřejmě cena té kapely a pod kterou třeba my už nechceme jít, jo. A do budoucna já osobně bych chtěl fakt jezdit jenom na pohodu, já nevím, 30 třeba koncertů za rok, ale pěkných, no. Takže žádný speciální turné a takový ty věci. Ale ty... Uvidíme, jo, ale nechci se nějak fakt honit za každou cenu. A Martina to má názor, jaký? Není 30 koncertů moc? Jo, Martin má furt dovolenou. Ale má krásný tričko, mimochodem to se dá koupit u vás, my jsme ještě nezmínili ani webovky, protože má tady krásný tričko Niakara, můžete se podívat na náš Facebook nebo Instagram. Máme dokonce e-shop na našem webu, takže koukejte, objednávejte a kupujte. Přesně tak, podpořte kapelu Niakara, pokud chcete, aby fungovala a aby hrála, tak i tohle to je cesta svým způsobem, že? Jasně, děkujem. Super, tak kluci, já vám moc děkuju za pěkně, příjemně strávenou hodinku. Jsem rád, že jsme si popovídali, pro mě děkujeme. Taky spousta nových informací a samozřejmě vám budu přát, aby se naplnili vaše sny a ambice, jak jsme tady o tom Zdenku mluvili a aby si ta muzika našla cestu k těm fanouškům. A doufám, že tomu pomůžeme i trochu teď, protože si dáme zmíněnou skladbu Zlatá generace, což je teda píseň, která, jak si říkal, byla složená pro Arakain, ale už se nedostala do užšího výběru, takže si ji zpracoval definitivně pro kapelu Niakara. Přesně tak. Děkujeme za pozvání. My se s ní rozloučíme. Mějte se hezky, ať se daří. Díky. Taky, čau.